Čusy z Švrika a dneska tady mám další videjko zase z dalších Lucky bloků s Martinem a Bublou. Čus. Ahoj. A dneska to budou úplně totálně obří Lucky bloky, nebo teda aspoň celá mapa bude tvořená z těch obřích Lucky bloků. Já jsem osobně na to celkem jakože zvědavej, protože mám také dojem, že tu mapu ani nevím, že bych ji někdy v životě hrál, takže uvidíme, jak to reálně dopadne, protože dnešní závod musíme vyhrát já nebo Martin, že Bublo? Ne. Já už to úplně totálně vidím, že se Bubla to bude totálně rašovat, ale no, prosím, jako, to není co? Pravda. Jak není pravda? Já jsem to nerašoval, já jsem to nemůžu stepovalý. Martine, že jo, že to rašoval. Přesně tak. Totálně tam jel. Že pomalý. Žádný nám pomalý. Nicméně, můžu se i podívat na informace tady hodně toho rejsu, i tam jako běží, že to je furt stále easy, takže jsou osobně zvědavej. Schválně, co je napsaný u tý jedinácky? Pretty hard. Tak no. Jako no, uvidíme, jestli se to fakt bude stupňovat nebo ne, jsem za to se fakt jako zvědavej. Nicméně, blocks used, normál, prostě klasický lucky bloky tentokrát máme, minule jsme měli kompletně všechny, takže to byl větší chaos, dneska to bude trošičku jako taký normálnější. No. A uvidíme, jak to reálně dopadne. Tak pojďme se o to vrhnout. Okej. Okay. Fakt, že ty obří lucky bloky tady jsou a jo. Pěkně se to tam. Cože, vážně? Ano. No, dobře. Tak počkej, ale teďka tím koukám. Vy vlastně budete mít svoji vlastní lineu a já si půjdu sám. Nikdo mi tady nebude překážet. Nikdo mi to nebude ničit. Martine, běž na červenou. Nechce se mi. Zmetek. Jen mu to tam nič, všechno přímo před ním má prostě znič mu to dál. On si to Václav odbouchne sám. Cože? Ale bez srandy, abych se vůbec ani nedivil, protože známe mě. No. Přesně tak. Beru si modrou, nebo já si můžu vzít vlastně tentokrát červenou, umí v mém případě dopad teď totálně to, jako jedno, protože já fakt půjdu úplně totálně jinou cestou než oni dva, takže já jdu fakt červenou. No, a nemuselo to asi brnout, lidi, pokud se vám velmi líbí, jste těch lucky bloků, samozřejmě hoďte like jako vždycky, ať víme, že se vám to prostě líbí. No a jdem si do toho vrnout, tak 3, 2, 1 a jdem na to. Já teď si ze mě srandu, čumte na mě. No. To fakt není možný, kámo, čum na to. Co mám jako teď sakra dělat? Tady budu čekat zase půl hodiny, než prostě chcípru nebo co? Užij si toho. Ale prostě no, první lucky block a prostě hned instantně chcípnu. No jo, no, to se stává. A ještě k tomu pomalu. To prostě super, ty úžasný. No tak si prostě běžte, no. My nejdem. Počkat, jak jako nejdete? Co jsem sakra slyšel, kdo tam jako... Já jsem problém. A sakra. Děláte si srandu, že už jste tady spavnuli podělaný lítající koně? To není fakt možný. Oh, lucky poťáky, nice. To se bude ještě hodit. No, neděláme, no. Ale já nevím, dobře, Rose. Zatím jako tam nic moc teda, jako já nevím, jestli máte už nějaký věci. Čau, Martine. Jestli můžu poprosit, tak já využiju tvoje ty. Já už je, do prči. Ale, sakra, moc jsem o to stihnul, sakra, zbetek. Já už tady jsem dostal teda kupu brambor, takže já si dneska budu rozdávat. Jo, super. Dáme si potom... To je hustý! Počkej, vidíte ty obří věci v tom lucky bloku? Ne. Vy to tam nemáte? Jo, vidím. To je cool. Neříkej mi, že jste dá zapálit. Dík. Odbouchl se to i trošku Bublovi. Já jsem si právě to říkal, jako, že si teda Martine. Odbouchnout nebo ne? Tamhle krupáš pod sem okamžitě, když jsi užil mojí cestu a pod něm odkopá. Já nemám bloky, abych se dostal zpátky nahoru. Ty tak si vykopej. To si dá. Kámo, hej, já nechci nic říkat, ale mě fakt normálně přijde, že já mám úplně totálně dneska hroznou smůlu na ty věci, co z toho dostávám, protože já z toho zatím dostávám samý úplně totální kraviny, který vůbec se nedají na nic využít. K čemu mi bude prostě bucket? Bublo, když kopu ten lucky block, tady ty bloky z toho tady dostávám yellow candy, takže já se nedostanu zpátky nahoru. To si děláte srandu, že jste takhle to udělali? Říkám, že bys si odkopal. Okej, okay. Já mám krumpáč konečně. Jo, aha. Bože. Počkej, co je to pode mnou? Další gold. Pode mnou byla díra. Já tady koukám, já tam mám ten lucky block obří a ono tam je voda a nechápu proč sakra, jakože tady do toho můžeš spadnout, máš tam ryby, nevím, jako koho to sakra jako napadlo, dobře no. Hej, já jsem před váma? Jo. Tak jo. To se mi líbí. Mně ne. Ne. Cože seš? Já nevím, jako já tady furt jsem, ale vy asi nebudete mít checkpoint. A co? Děláš si prču? To si až legraci, kámo. Já jsem vám zničil checkpoint, takže vy budete muset jít od začátku. No já tě... Zabijem ho oba. Jo! No a teď nemáme ale ani bloky, hello. Well,
Počkej, já jsem teďko taky vřítil, já teď nevím, co mám dělat, sakra. Jako, hej, bez strany, tohoto jsem třeba vůbec jako reálně nečekal, že se vůbec něco takového dá jako udělat, jakože. Počkej, teoreticky. Ne, ne, Martin už přemýšlí, sakra. Já se, je! Yeah. Kurde! Já chci sranu, co jsem za svou bouch. No jasně, jsem ale na začátku. Martin, jsi u checkpointu? Já jsem u checkpointu, no. Já teď aktuálně vymýšlím způsob, jak... Dobrý. Já to mám vyřešený, já jsem to vyřešil. Jak? Bum. Ne. Dá se tam pressure plate. Ty vole, já tě zabiju. Já tě zabiju. Toho se mi začíná líbit, ty kráso, jako nechci říkat, ale jako minulý lucky bloky byly takový jakože OK, ale tyhle ty jsou daleko lepší, když můžete uškodit Bublovi, že? A dost. Já ale nevím, jak já se dostanu nahoru. Ahoj, Bublo. No, nazdar. Poděkuji tomu vocesovi. Já jsem za to můžu? Jo. A jak? Jak asi? No, to já nevím. Ne, ne. Já už to prostě viděl, ne, prostě ne. Okej, okay. To bych potřeboval ještě nějaký blok. Kurde, promiň Martine. Oh. Zrovna jak jsi tam šel, jak tam pouchl jeden creeper, tak vyhodil creepera mým směrem a pode mnou se to propadlo. Hele, já ti tady nechám jeden lucky blok nahoře, protože jsem ti jeden zničil omylem. Okej. Okay. Já jako... Tady ten. Nevím, ale... Tady ten? Okej. Okay. Yep. Hej, já si musím fakt jakože natěžit nějaký kurde. Bloky. Já mám protože... Nesměl spadnout ze světla. To prostě jinak nejde. Světla? Světa. Si jaký říkám, světa. Že z jakého světla? Kurde, kdo tady spavnul ty zombíky? No asi ty. No já ne. Však my jsme mrtví. My jsme teďko se spavnuli oba. Já se to nemůžu, že jste mrtví. Ty si co? 3, 2, 1, dělej. No, konečně jsem se teda dostal nahoru, díky bohu. Ne, lucky villager, nic se nabízí, nic extra special, takže nic. No tak jdem dál rovnou. Já jdu asi... A co pak tady máme? Čus? To si děláš srandu? Jenom kvůli tomu, že já si celou dobu tady biju s tím, že bych mohl konečně se dostat nahoru. Tak Bubla se prostě tam dostal dřív, no. Ano, si se tak. Oh. Je, dobrý, já jsem dal Gasta na jeden hit, tak to je dobrý, ne? To chceš. To je pohodička si myslím, no. Dobré, tak, okej, okay. Já tam asi budu dřív jak Martin, tak aspoň... tak nebudu, protože tam mám podělanýho Boba, že jo? A budeš, já jsem v Obsidianu. Tak to je dobrý, no. Cože jsi říkal, že jsi v Obsidianu? Já jsem jako znovu se spadl dolů, že? Skvělý, úžasný, jako... Já jim doufám, že dostihnu ještě jako, no, uvidím. Víš, co se říká, karma je zdarma. Ty zmetku. Ale jinak jsem si četl ještě komentáře v předchozího dílu. Aha. A lidi tam psali, ať hodnotíme potom, jak jsou na konci ty hlavy, tak ať hodnotíme i ty... I PvPčka? Jo. Ne, to jsou... Podělaný magma slime, magma slime, cože? Magma cubové, no. Takže magma slime, tyjo? Aj bobla. Tak jakože, akorát nevím, jak jestli tomu budeme dávat stejnou váhu, jakože ten, kdo dal to PvPčko, nebo já nevím, jestli to bude jako na stejnou. To jako těžko říct, jestli to budeme prostě brát, že to bude jedno a to samý, nebo jedno a to samý, jakože já jedno... Já bych ti pomohl, ale nemůžu. Lepší, nebo ne? Ne, popáš se. Ne, daj! Proč? Kurde, já jsem spadl! Hej, prostě kámo, já už prostě poslední blok zničím a instantně zase podělaný magma climb. Proč se chtěl říct, že magma climb zase teďko? Já jsem myslel, že řekneš cloud. Ne. Magma cloud. A já nevím teďko, co je horší, kámo. To já taky ne. Ale nevadí, hele, aspoň jsem teda druhej, jako to teda bylo minulé, takže... To bylo fakt jasný. To bylo fakt jasný, ty kráso. Hele, dáme se nakonec random useless fakt z 1.8. A asi budeme do arény, že? No. Jo. A jestli chcete spawnout si nějakýho moba, i když teda koukám, že v tom je nějaký spawn bob, it's a boss. Oh. Ty vole. Bob. Ale chci říct, pokud ho někdo z vás zabije, ty věci se vyhazujou, jo? Jo, vidíte to. To jo, nebude se používat, jo? A nebude, ti to ani nenapadne. Proč ne? Bublo, vupovaš se! Mám tady rozbít ještě nějaký lucky bloky, který jsem získal? Jo, no to musíš, to tam myslím, že je v pravidlech i. Okej. Okay. Takže jako, no, nevím, jestli jsi to měl zničit tam nebo tady, a tak prostě znič to. To je fuk, stejně jsi druhej. Ne. To si děláš, já se z něho zblázním, proč? To je můl. Dobrý. Okej. Okay. Pane bože. Já se, ty máš vážně štěstí, kámo. Tohle není možný, jako.
Jsi srandu, ne? Já už nikomu nepomáhám. Hele, shodneme se na tom, že Martine, prosím tě, neníč už žádný lucky bloky, děkuju. Tady máš dort. Jej. Tady ti z půlky sežeru. Bajde, vy nemáte krafťák? Nebo něco kýho? Už ne. A mám dropper. Vlastně na tom spavnu? No, nevím. Nevadí, jak to řeši, asi jako nějak jako nebudem. Jinak, jo. Ne, no, nebudu to používat, nebudu. Ale nechám si to. No, vidím to asi jednoduše, asi se trošičku jako gírneme, všichni jako si můžeme dát věci na sebe. Já teda ještě použiju teda samozřejmě pár poťáků, protože mám nějaký lucky poťáky a takhle. No, tak samozřejmě. Ale jakože nemám žádný armor nic, takže no to bude asi jakože jednoznačná výhra, si myslím, jeden z vás dvou to teda asi nejspíš vyhraje. No. Já právě jako nemám vůbec nic, a hlavně, že mám teda jako lucky bow a takhle, ale to mi jako si myslím, že si asi jako moc nepomůže, no těžko říct, no. No aspoň když tak zkusím aspoň tu věcičku. No tak, OK, jdem rovnou do toho. Já opravuju. Opravuji arénu. Opravujem arénu po... Po tvém upsí Daisy. Po jistých nečekaných událostech. Vypadá to, že máme asi opraveno. Takže, vidím to jednoduše, dáme si teda poťáky na sebe hezky. Všechno možný. Ježiši Kristi, já vůbec nic nevidím. Okej, okay, ještě pojď. No já jsem asi ready, hoši. Počkej. Asi jakože úplně. Jdem se o to vrhnout? Já jsem ready. Jak, neviditelný. Všichni jsme neviditelný. A jáže, a komu to vadí? No nám ne, stejně uvidíme nějakou zbraň v ruce, že jo? A jáže, kde jsem? No hele, nezapomeň, že na téhle ty události můžeme mít nějaký určitý zbraně, které efektivně fungují na celou tady tu oblast. Jdem se to vrnout, já doufám, že to jako dopadne dobře, jestli ne, tak jsme v řiti a no, jdem na to. Tak 3, 2, 1 a jdem na to. Počkej, to jsem fakt nečekal, že to bude takhle rychlý. Co se stalo? WTF? Yes! Co suněl, ty šmejde? Počkej, Martin vyhrál? Aha, on má lucky sworn, tak to potom dává smysl. Hlavně mě by zajímalo, jak jsem sakra já chcípnul, jakože WTF? No, protože jsem tam naházel ty mít unlucky poušny a neudělal, co ti tam láva, že jo? Ježiš. Já jsem si teda hodil teda teďko spectator, abych tady teda jako mohl, protože vždycky, když já se tam portnu, tak neustále jako padám dolů a nebudu to řešit. Ježíš Maria. Jako, no pěkně, takže vlastně Bubla vyhrál závod a no. Martin vyhrál zápas. Protože měl lucky sword, betyka, jsem nevěděl. Kámo, kdybych já měl normální prostě jako, že bychom nebojovali s tím. Ukaž mi ten sword, prosím tě. S magií, tak já mám Heroes sword. Ten no jenom dávat... jo, já se podívám. 12 attack damage. Co, jak s ním mohl dát takovej damage, když já mám Hero Sword? Ty mám taky Hero Sword, ukáž. No já mám Hero Sword. Co tam máš? No právě, že tam nemá nic. Nemám tam nic, proto nechápu. Ale on to dělá speciální efekty. No a nebo proto... nemožný, že já jsem házel neustále ty lucky poťáky Bublo k tobě, že to největší damage ti to udělalo, pak tě Martin dorazil. No já jsem měl takový, já jsem měl jakoby ten wither efekt, že jo? Ale to no, bylo tak... díky těm mém poťákům. Yeah. No a on proto mě, a on ke mně přišel a dal mě na jednu ránu půlku hápek dolů, že jo? No počkej, můžem to zkusit. No, zkus to. A tak v tom případě nechápu, jak si mohl předtím dát takový damage, teď mi to dalo 2,5 srdíčka. To je fakt divný. No tak já jsem aha, on mě dal kritik, víš, tak to potom chápu. Já jsem mu dal kritik, no, jak jsem byl ve vzduchu. Co? To je zmetek. Jakože Martin hodil si kritik, no to jako pěkně. Jako počkej, pěkně. Kolik ti dám já damage? Jedno hápko. To si děláš prču, ne? Já mám resistance, jo. Já mám resistance 2, health boost 2, absorption 2, strength 2 a fire resistance. To ano, to potom dává smysl, že jo. A ještě jsem si dával golden apple. No v tom případě to je asi úplně totálně počkej. Jasný. Okej, tak. V tom případě to je totálně jasný, můžu se hodit teda asi zpátky na spawn. Počkej, WTF, já jsem nechtěl sem přímo. Je to dalo na spawn, nevím proč. Taky teďko to hodil najednou na spawn, to bylo fakt divný.
jo, jak to teda vyřešíme, co se týče těch hlav, protože pokud jsme říkali správně, tak teda ano, budeme tam dávat normálně klasický hlavu, kdo jako normálně vyhrál ten závod, ale kdo vyhrál zápas, kam dáme tu hlavu? To je dobrá otázka, Bublo, můžu poprosit mléko? Teď si můžeš dát kreativ. Nechci říkat, ale to jsi dělal fakt divně. Tak já bych to udělal následovně, ten co vyhrál závod, tak dáš na Lucky Block a ten co vyhrál PvPčko a pod to. No, asi jo, hele, počkej, Bubla. Aha, jasně, tak dík. To je dobrý Bubla. A dost. Martin, máš ten komand zase? Proč mě? Jej, dáme tady teda hezky Bublu konečně a no, Martina země. Takže na to? Jo. V obráceně. Jo. Jak jsi říkal, na Lucky Block. Ale na Lucky Block, že ten co vyhrál. Však už jsme to... Ty bože. Pročistí si už jim občas. Martina, ještě givníme mě. Ok, takže v tom případě já bych měl být teda dole teda tím pádem. Když bychom to vzali jakoby co se týče toho, co bylo minulé a Bubla bude tady nahoře. Ano. Ještě divný takhle. Škoda, ne, počkej. No. Tak to prohoď tady, ne. Vždyť jo. Ok, jo, přesně, jo, ta barikáda tam, no, ta tam byla přesně na prd. Už tam nejsou. Tada. Jej. No, já si myslím, že pro dnešek by to krásně stačilo. Jakože nečekali jsme, že dostaneme nějaký petotán super jako věci, přece jenom byly to ty základní Lucky Blocky a pak tam přišel Bubla s jeho velkým... Cože? Nikdo nic neviděl, nikdo jste sešel. Tak či tak, doufám, že se vám řekli, mohli určitě like a příště se uvidíme zas u dalších Lucky Blocků, u dalšího rejsu. Tentokrát ale v růžovém. Yes. Švédská trojka. No. Co? Co? Out of nowhere. Uvidíme se příště a zatím čus. Čus. Bože. Co?